їдемо красним тягом. A 16:00, vítame vás pri ďalšom dieli Studio Relax s Jasminkou, Oliverom, Vojtom, našej zostavičke a máme tu aj špeciálneho hostia. Dnešním speciálnym hostem bude Vítek. Přivítejme Vítka! Vítko, poď, poď, poď! Čau! Čau! Rovno na úvod, aký relax drink máš rád? Jakýkoliv. Kaktus je tvoj. Holky, rozpovídejte Vítka, prosím. Tak, z začiatku ja by som navrhovala, aby si otvoril relax, prečítal, čo tam je napísané, lebo pod každým viečkom je hláška. Otvírám. Jedeš bomby. Oh. Jo. Dnes vypadáš skvěle, to je máma moje. Děkuju. Furt tě klame ten relax. Vítku, prosím tě, v čem je tvůj YouTube nebo TikTok speciální? Protože sem k nám přijdou hosti a většinou řeknou YouTuber, TikToker. Jo. V čem je ten tvůj? Dobrej. Proč máme koukat na ten tvůj? Hele, já nevím. Zkus diváky nalákat. Podle mě já si myslím tím, že jsem to já. Jsi autentický. Originální. Mám přítelkyni z Itálie. Takže děláme spolu. To je veľmi zaujímavý príbeh, ako ste sa vyspoznali. Nechceš nám to akože tak povedať? Byli sme oba na střední s tím, že sme měli výměný pobyt. Jo? Normálne často se jezdí na výměný pobyty. Asi 2 týdny na Sardiny, 2 týdny v Česku pak. A tím, jak přijeli do Česka, tak jiskra zazářila a teď už jsme spolu 4 roky. A ona z Itálie prišla do Prahy za tebou? No, jako do Česka. Jo. Já jsem jako z Hradce, takže... I tak. Tak toto je naozaj pravá láska. Vidíte, láska existuje. Dievča sa presťahovala, je veľmi pekná, už po nej pochokujem inak. Dobre si vybral. Zajímá otázečka, proč ty si nešiel do Itošky? No. Kvôli práci asi. Tam je spíš, tam ako moc není ako toho na výběr. Alebo ty si nebol tak zalúbený ako ona, čo? Ne, takhle to na mě neházejte. Ještě, že nám nerozumí. Pojde. Ty si vybral kaktus, já tu mám pro teba zelený kaktus, samozřejmě zelenou ohnivou čašu. Okay. Víš, že toto je ohnivá čaša, tam máš různé úkoly, takže vyber si ten první tam bude něco jako špatného, takže já jdu jako... Myslím si, že ani ten druhý není úplně dobrý, ale... Namaluj si bez dívání pusu rtěnkou. Tak to já jsem to už raz zkoušel a ta rtěnka nešla dole. Musel jsem být 2 dny. Nemůžu, nemám ještě druhou možnost. Tamhle je rtěnka za tebou, hele, v této skříni. Nech se páči, máme po ruce rtěnku. Můžeš zavřít oči. Bez dívání pusou. Zavři oči. Jedným krásným ťahom. Dobrej tah, hezkej tah na branku. To se mi líbí. Jo, ukáž. Jo, to je ono. Trošku mimo, ale... Krasné. Ano, tohle si splnil. No já jsem takhle, jako já jsem z Hradce a chtěli jsme jakože třeba po natáčení třeba jako do Prahy na výlet. Už nemusíš jíst. No, myslím, že to vynecháme. Super, a co nás dneska čeká, holky? Dneska budeme vytvářet sendviče, ale bez rukou. Všechno to budeme dělat pusou, dáme pusou na ten sendvič rajče, šunku, co všechno tam bude, okurku, cokoliv. A kdo ho bude mít nejlepší, tak ten vyhrává. To je dobré, sendvič má takovou zaujímavou historii, to jste počuli? Jakou? No je ten grof, po česky je to hrabě, ne? Z Anglie, alebo anglický grof ze sendviče. Urobil takovou jednu věc, že v roku 1762 povedal komorníkovi, spravo mi něčo na jedenie, něčo špeciálne, daj mi plátok mesa medzi 2 krajce chleba. On to urobil z jednoduchého dôvodu, pretože on chcel hrať karty jednou rukou, druhou rukou chcel niečo jesť, čo má rád. A ľudia si to obľúbili. Začali to volať sendvič a teraz je to známe po celom svete. Aj dnes u nás v našom štúdiu budeme robiť sendvič len vďaka tomuto grófovi, ktorý si povedal, že chce hrať karty a jesť. Tak idem na to. Vyzerá to tu pekne, dievčatá. A čo teda? Ústami? Ústami všetko robíš bez pomoci rúk, niečo ako brčkin, čo si dáš ty potom. Aha. Takže stopujem, je to teda na čas, takže ten, kto bude mať najrychlejší pripravený sendvič, ten vyhrá. Ste pripravení? Počkej. Dobre, tak Karinka, ty máš tento a my máme 2 nožičky, ako vždycky brat môj. A nožiček taký do pusy. Samozrejme. Všetko do pusy bez pomoci rúk, hej? A teda ten čas nie je až tak dôležitý, je dôležité, podstatné je to, ako to bude vyzerať. Dobre, dajte nám 5 sekúnd, my si dohodneme taktiku. Tak ale... To je fér, čo to je? Oni sú dvaja. My sme sami na to. Ideme? Tak. 3, 2, 1, poďte. Toho nepôjde. Poď. Moje bože. A máš? Máš? Máš mi? Počkej, ja ho dám do... To je hrozný. Poď mi. A poď. Ja ho dám zpátky.
to stačí, jde ho pryč. Já budem papať drevo o chvíľu. No, pojď. Teraz trošku tohto. Já jdu na okuru. Já se ospravedlňuji všetkým. Lezeš mi do mýho sandviče. Blokuješ cestu. Máš? Dobrý. A teď mi to sundej z toho, počkej. Dobre. Prčic. Dobre. Rajče? Máme! Hop! Ne. Co je? A druhá polovina, ne? Na zavří. Rychle, zavří. Máme! Máme. To je dobrý. Vyzerá to nějako vábivo, nevím. To vypadá... Já jsem ještě na ní nezačala. Ale ty máš taky rychlý. Jo, jako... Ale tvoje... Zaujímavé. A nechcete si ochutnat, že jako jste to vyrobili, či to navzájem. Je dobré? Můžeme. Navzájem, jo? No, ochutnáte si... Jo, tak to dobrou chuť. Ktorý bude lepší. No, tak, dobrou chuť. Vypadla, ale jako čo jste si navarili, to si aj zjedzte. V životě jsem neměl suších sandvič. Co? No, je tam až dost masla, je tam velmi veľa masla. Takže dva kousou tam, kde je jenom to maslo. Hej, tam. Ale inak, akože fajn. Vyzerá to podľa mňa trošku lepšie ako to naše, že musím pochváliť, že estetika podľa mňa na jednotku. Ja som bol sám, no. To no. Ako... A ty ako kuchár, čo na to hovoríš? Kuchár? Ja musím niečo říct, jo. Obdivuj tvoje nasazení. Jako, není to špatný, ale musím říct, že my v tom máme trošku srdíčko, je v tom vidět ta kooperace. No, máme to trošku jinak. Ale my ti dáme šanci, Vítku, porazit našeho borce Brčkingu. A sakra. Víš, koliko jsem mal? Ne. 6 sekund. 6 sekund celý to vypít. Jo. Aha, 6 sekund celý to vypít. A kdo byl nejhorší? Možná já. Možná budeš dneska ty. Uvidíme. Pojďme na to. Tak jo, jdeme na to. Brčky. Další pán na holení v oblasti Brčkingu je tady. Vítku, je to tvoje. Držíme palce. 6,5 vteřiny rekord. Mistře, odpočítej to. Let's go. Jsi připravený? Jsem připravený. To je moje. To je znamení. Prosím tě, nezapomeň na velmi podstatnou věc. To brčko musíš nakonec aj vyndat von, dobře? OK. A vtedy stopujem čas. Vítek, jsi ready? Jsem ready. Ukaž, je v tebe. Po 3, 2, 1, teraz. Pojď. Prebehni Olivera. Pojď. Do dna. Vítek, už iba kúsok. A vyndaj ho von. Hej, hop, stop. Koľko si myslíš? Nevím, vůbec. 13,2. Já bych to označil za takový průměrný výkon zde. Průměrný výkon? Ano. Nebude se nezlob. Já jsem velmi podprůměrný, já jsem až někde za. Okay. Takže vůbec to není špatný. Vítku, my ti děkujeme. Užil jsi to tady s náma. Bylo to super, bylo to skvělé. Víš nám možno povedat nějaký odkaz pro diváka, co odkazuješ mladým lidem? Běžte se komu na moje videa. Promo vás. To je velmi motivační věc. Samozřejmě vám, divákům, děkujeme za to, že na nás koukáte a chtěli bychom taky jmenovitě poděkovat. Jana Štegerová, Natálie Krosserová, Karolína Fazekešová. Děkujeme moc, že koukáte a samozřejmě děkujeme i vám, našim věrným ostatním divákům našeho úžasného studia Relax, protože bez vás by to nebylo. Je to pravda. Přesně tak, vidíme se takto opět další útorok 16:00, sledujte TikTok, Instagram, YouTube, dajte koment a šerníte video. Vítkas. Ďakujem. Čau, brat. Čau. Ja, no dobre. Natočíme si nejaký TikTok spoločný? Natočíme si cokoliv. Dáme si TikTok s tým spoločný? Toto upraceme, ideme to upracovať. Neviem, jak si to robí. Ukáž, počkaj, jak vypadám aspoň nejakou s tou rutinkou. Skvelá. Dobre, nie? Bomba. Akurát do Prahy. Akurát na Karlov most. Tak, dobre. No tak teraz čo? Je to predná kamera, hej? A teraz čo spravíme? Co chceš? Neviem. Tak čo robíš na TikToku? Neviem, možná, že bych si umel prvne? Tak poďme sa umyť.